skvělý. A co, já jde z něho nějaký kajíš, tak pojď se s ním osjat. Já už tě z toho nevídám a pojď si tam, to se ti musím dát. Aha, ty seš. Vůbec a nebude si částvu na posud. Pak vnesni, já vím, že tam kadíš. To je fuj. Konečně jsem se myslel. Fuj, to spáchne. Tady máš, to je toaletní papír, nemoci. Musíš ho používat a mít si ručičky. Elzo, pojď se mnou sját. Já už se s tou vysejala. A vyseju si i na něj. Já už se tady nudím. Úplně z toho nezespaní. Já už kadím na hodiny. Tak vidíš. A hovna padají. Já už se víš, že jsem posílala. Už jsem tak... Neboj, já se vedím, nešahy na mě. Neboj. Že se seje. Ahoj, mami a tati. Fuj, ty musíte fakt jet. Jo, pojď se přepedíš a my můžeme tím plzením tady. What the fuck? Vyspím se neboli. Škoda, že umřel. Já vím, že tam seješ, ale už můžeš přestat. Jdi záchod jen. Je můj. Je to jediný záchod, který je tu. Tak prosím, vypadni. Já už se tady dlouho. Strašně dlouho teď čekám. Do věci. Protože velký pijujem. A ty to pochop. Prostě má pijujem jen. Tak se taky otevři. Jo, otevřu, než se vyseju. Už teď mám postavit celý pokojík. Záchodík. Ten